ale už nevíte, co vás čeká. Tak ještě dobrý den, omlouvám se za mírné zpoždění. Ovladač na... Kolega vám tam bude klikat, řekni vždycky na něj, jako máte jo. A on vám klikne. Vy klikáte. Tak klikáš. Na vás budu klikat. Tak, vidíte na mě všichni? Děkuji. Děkuji vám. Neperlivá. Tak. Já vám chci říct pár slov o sportovní televizní žurnalistice. Správně. Je to vlastně taková suma informací, těch nejzákladnějších o profesi, kterou dělám od roku 1990. To ještě asi nikdo z vás na světě nebyl, skoro určitě. Vy jo? Já jo. Ale bylo vám kolik? Málo, pár měsíců. No. A já už jsem pracoval, takže od té doby se tenhle ten obor dost výrazně změnil a hlavně se začalo o něm trošku teoreticky uvažovat a teoreticky se začalo prozkoumávat, protože předtím jsme vlastně žádnou teorii o tom, jak by se tahle profese měla dělat, neměli. A tím pádem bylo velice obtížné do praxe získávat připravené sportovní novináře. Asi bych měl začít tím, že tenhle ten obor, a říkám to tak úplně úmyslně, toto slovo obor, je takovou podskupinou velké profese, což je žurnalistika, a já jsem to začal teda dělit na žurnalistiku obecnou, což jsou všechna pravidla, která platí pro novináře, ať už se zabývá čímkoliv. A potom jsou teda různé obory lidské činnosti, jako je sport, kultura, ekonomika, politika, ale ty poslední dva patří opravdu spíš do té obecné žurnalistiky. U té oborové žurnalistiky, což je teda především u nás žurnalistika, nejen u nás žurnalistika sportovní, vidíme několik takových zvláštností a právě k nim, ale nejenom k nim, se dneska chci trošku blíž dobrat, abyste pochopili, proč se vlastně žurnalistika sportovní vyděluje a nějak vymezuje vůči té žurnalistice obecné. Asi bych měl říct, že sportovní žurnalistika ve světě je vnímána a i u nás je vnímána jako ta zadní stránka novin. Teoreticky se tomu říká, že patří do oblasti lidské činnosti, lidé si hrají. Raymond Boyle, který začal teoreticky vlastně popisovat sportovní žurnalistiku, tak to nazval toy department, tedy, jak to říct, území hraček nebo něco takového. Tedy vlastně to má, nebo je takový sklon vnímat tuhle část žurnalistiky jako nepříliš vážnou, nepříliš zásadní, nepříliš důležitou. Což je pravda, protože skutečnost, že Sparta porazí Slávy 1-0 nějak neovlivní naše životy, alespoň doufám, že to nebude mít žádné zásadní, žádný zásadní vliv na vás, a když tak jenom krátkodobý a spíš emoční než racionální. Zároveň se novináři, kteří se zabývali tou žurnalistikou obecnou, tak se vždycky dívali na sportovní novináře trošičku, jak se říká, z patra. Dokonce byla tady tendence rozlišovat zprávy na news a soft news, tedy měkké zprávy, což je teda právě případ sportovní žurnalistiky. Tedy ten určitý despekt ke sportovní žurnalistice tady vždycky byl. A byl tady především proto, že se vlastně dlouho nedařilo tuhletu část novinářské profese nějak popsat, nějaký vlastně zakukotvit a vůbec říct, jak by se to vlastně mělo dělat, to řekl vulgárně trošku. Zároveň tahleta část žurnalistiky v sobě obsahuje celou řadu výjimek z té žurnalistiky obecné, z pravidel a zákonů žurnalistiky jako takové. Výjimek, která souvisejí s genderovým vyvážením. Víte, co to je? Tak zhruba, co tam hodně mluví. Zároveň obsahují spoustu výjimek z hlediska etnicity. Už bude trošku složitější. Z hlediska etiky, to je velmi zajímavé téma, a taky z hlediska nacionality. A teď se k tomu teda trošičku dostaneme blíž postupně během toho dnešního výkladu. Tak, můžeme ťuknout o jednu stránku dál.
A já vám chci říct rovnou, že obecná žurnalistika a žurnalistika sportovní se liší v televizi už jenom tím rozsahem, který mají v oblasti žánrů. Žánr je způsob, jakým se teda informace předává k divákům. A zatímco obecná žurnalistika je vymezená žánry zpravodajství, publicistika a tak ještě skoro dokument, tak sportovní žurnalistika zasahuje úplně do všech žánrů, které si můžete představit, s výjimkou samozřejmě žánrů uměleckých. Ale tam ani obecná žurnalistika moc nezasahuje. Je to dáno třeba i tím, že sportovní redakce České televize obsluhuje úplně všechny kanály, jako jediná, úplně všechny kanály, které Česká televize má, to znamená ČT1, kde je hlavní zpravodajský pořad, ČT2, kde se občas nějaký sport objeví při kolizi velkých sportovních událostí, překvapivě možná trochu ČTD, kde připravujeme zprávy pro zprávičky, a ČT Sport samozřejmě z logiky věci, tam naopak nezasuhuje vlastně žádná jiná redakce než ta naše, proto máme tuhle tu výsadu, že jsme vlastně na všech programech. A zasahujeme opravdu do všech žánrů, od zpravodajství přes publicistiku, dokument, až po tak specifický žánr, jako je přímý přenos, který se stal vlastně tím hlavním motivem pro nějaké uchopení popsání sportovní žurnalistiky a pro její nějaké teoretické vybavení. Protože ve všech těch ostatních bodech, dá se říct, lze aplikovat většinu těch pravidel z žurnalistiky obecné. V přímém přenosu to tak úplně nejde. A je právě v tomhletom žánru nejvíc výjimek ze všech těch oblastí, o kterých jsem mluvil. Mám tam některé zpravodajské útvary popsané, jenom abyste si udělali představu. Zpravodajství tedy stojí především na reportáži. Není pravda, že zpravodajství je založeno na tom, kdo ty zprávy a ty reportáže uvádí, to je velice nepřesná až naivní představa. Všechny reportáže jsou zásadně, nebo všechny zpravodajské pořady jsou zásadně postavené a měly by být na reportáži. To, že některé televize se z toho vymykají a některé dokonce úplně dramaticky, to nechme teď stranou. Ale sportovní žurnalistika v tomhletom má jednoznačnou prioritu a je postavená tedy na reportážích a všech dalších útvarech, které s tím souvisí. Ta zkrátka HL, uměl by to někdo jen tak jako odhadnout, je to anglické slovo. Kdo to řekl? No, nebojte se. Není nikdo, dobře, no tak. Ještě neskouším, takže to vám projde. Highlights, tedy je to vlastně sestřih nějaké události, většinou s původním, tedy originálním komentářem, jehož informační hodnota je trošku oslabená a je tam víc posílená emoce, což je mimochodem složka, která výjimečně do sportovního zpravodajství patří, na rozdíl od zpravodajství obecného. Obrazová zpráva je zjednodušená reportáž, ohlas, rozhovor, to je vlastně možnost informaci doplnit ještě určitou dojmologií. A grafická výbava pořadů je zásadní ve sportu, protože se hodně pracuje s číselnými údaji. Zajímá nás, který tým má kolik bodů v ligové tabulce, na jakém je místě, jaké jsou výsledky zápasů, jaké byly výkony našich atletů. Zkrátka s grafickou informací se pracuje mnohem víc než v žurnalistice obecné. Sportovní žurnalistika samozřejmě má i svou publicistickou část, kde máme tedy velký rozhovor, besedu, což je víc rozhovorů najednou, analýza sportovního výkonu. Řekněme, že jsou to části, které nestojí samostatně. Sportovní publicistika dneska, podobně jako ten třetí žánr dokument, trošičku ustupují tím, že se daleko víc promítají do toho posledního žánru, a to je přímý přenos, který je vlastně dnes už kombinací různých žánrů. Není to jenom klasické vysílání živě, teď hned jsme někde, kde se něco děje, ale zároveň je nutné tam vyplnit určitou část toho programu, tak, aby divák zkrátka dostal určitou porci informací a určitou porci zábavy.
Přímřenost mám tam to dělení, ale to asi není úplně důležité. Živě, to je to, co vidíte vlastně většinou. Like life je vlastně spožděný přenos, to znamená lehce posunutý časově. Záznam, sestřih je vlastně zhuštění té události do kratšího nějakého času. Není tam časový poměr události 1:1, ale je tam nějaký poměr nižší, s ohledem na možnosti třeba vysílání. A neskrácený záznam je to 1:1, je to vlastně většinou vysílání toho originálního přímého přenosu v nějakém dalším vysílacím čase. No a všechny ty žánry se víceméně prolínají do toho kombinovaného útvaru, který je vlastně dneska nejčastější a pro sportovní televizní kanály u nás i ve světě nejvíce používaný. A to je vlastně kombinovaný pořad, jehož základem je přímý přenos nějaké významné nebo nevýznamné, ale zkrátka sportovní události, kterou doplňují některé další programové body, které jsou buď z toho balíčku publicistiky, nebo dokonce tam mají některé dokumentární prvky, někdy je to víc zpravodajství, ale v podstatě se tam prolínají do toho ty ostatní žánry, které doplňují ten specifický útvar, to je tedy přímý přenos. A já tam mám jenom rozdělení na tři základní typy použití. Review, téma a preview. Review je vlastně návrat k tomu, co bylo. To znamená, v minulém zápase se stalo tohle, tohle, tohle. Má to takové a takové důsledky pro současnost, pro ten dnešní zápas. Téma vlastně odbočuje od toho zápasu, jako by nás od něj trošičku odklání a osvětluje nám aktéry toho přímého přenosu, případně nějaké místo toho přímého přenosu z jiné strany, úplně z nějakého nečekaného úhlu. A preview už je předpověď pro ten samotný zápas nebo závod, podle toho, co to je, který už nás jakoby koncentruje na to, co bude následovat. To jsou tedy žánry sportovní televizní žurnalistiky. A jak sportovní televizní žurnalistika zasahuje do všech programů, zasahuje do všech žánrů. A má jednu velkou zvláštnost, která vlastně určuje skoro 90% všech, veškeré teorie i praxe, když ne vždycky to tak je, sportovního novinářství v televizi. A to je možnost, ve sportu máme tu možnost a výsadu, být přímo na události, o které ta reportáž, dokument, rozhovor, cokoliv, o které ten zkrátka novinářský útvar nebo ten jeden segment, o kterém je. To znamená, když budeme dělat reportáž z fotbalového utkání, tak buď je tam teda přímý přenos, tak tam jsou kamery, nebo je tam jedna kamera, děláme z toho reportáž jenom do zpravodajství, ale vždycky tam ta kamera sleduje ten děj a my přesně vidíme, jak se zrodilo to hlavní, ta hlavní informace, o kterou jde, to je výsledek. To znamená, my vidíme, padl tady první gól, pak tady ten hráč neproměnil penaltu, pak tady ten druhý tým vyrovnal a pak padla vítězná branka. A my ty situace všechny vidíme. A srovnejte si to teď s žurnalistikou obecnou a vemte si zásadní informaci třeba o vemte si zásadní informaci třeba o Brexitu. Včera bylo hlasování, jak víte. Víte, jak dopadlo to hlasování? Katastrofa pro vládu premiérky Mayové a teď se vlastně bude řešit, co dál. A co jsme viděli z toho, z té události? Viděli jsme hlasování těch poslanců, my tedy ne, ale v Británii bylo živě samozřejmě hlasování těch poslanců. Ale jak to bylo nasnímáno? My jsme viděli, každého poslance hlasoval, ne, oni tam chodili do těch místností, tam teda hlasovali nějak, bude z toho určitě nějaká sjetina, ale my nevíme, jak se ten poslanec u toho tvářil, proč se tak rozhodl, nevíme přesně. A už vůbec nevíme, co se dělo v zákulisí, což je to nejpodstatnější. Což je pro výsledek, pro tu základní informaci, dohoda o Brexitu v britském parlamentu neprošla drtivou většinou. A my nevíme přesně, jak probíhalo to, co je pro tu informaci zásadní, tedy vyjednávání v zákulisí. Tak se srovnejte, ten rozdíl. Čili my tady můžeme ukázat vlastně vnějškovou podobu něčeho, jo, nějaké spíš ilustrační záběry, když to ve sportovní žurnalistice vidíme přesně tu událost jako takovou. A je to v poměru, já nevím, 90% sportovní žurnalistiky je postaveno právě na téhleté výsadě. Mít tu možnost sledovat událost samotnou.
V obecné žurnalistice to tak opravdu není. Ať jsou to volby, my můžeme ukázat volby v tomhletom městě, tady, ale tu masu voleb ani nelze pojmout, to prostě nejde. Nemůžete ukázat přesně jednání vlády, na kterém se rozhodne o nějakém zákonu důležitém. Můžete ukázat potom a předvést i živě třeba, ale jenom ten briefing, který následuje po jednání vlády. Když se bude jednat o koalici, taky vás asi nepřizvou s kamerou ke koaličnímu jednání, kde se dohadují podmínky spolupráce. To prostě není situace pro snímání a ta událost jako taková vlastně pro nás končí jenom tím výsledkem, ale my nevidíme, jak se ten výsledek zrodil. Ve sportu v 90% případů vidíme přesně, jak se ta událost odehrála. To je velká výsada sportovní žurnalistiky. Dá se říct, že je to i důvod, proč diváky sport v televizi tak nějak přitahuje a baví. Ta možnost vlastně vidět, jak se ta věc odehrála, jak se ta věc zrodila. A je to i důvod, proč má sportovní žurnalistika jako jediný obor své vlastní zpravodajství. Vlastně nejenom u nás, ale i ve světě. Čili tolik k výsadám téhleté oborové žurnalistiky. Můžeme se podívat dál. My se podíváme, jenom tak, to je takový spíš ilustrační obrázek, jak jsme na tom z hlediska žánru u čtyř nejpopulárnějších sportů. Ono to pořadí těch populárních sportů není úplně přesné. Dneska bychom tam asi měli mnohem výš třeba biatlon, který z hlediska televizní sledovanosti je nejvíce sledovaným zimním sportem u nás momentálně. Ale ta sezónnost biatlonu se zkrátka promítá do toho celkového obrazu. A tohle je spíš připomínka určité, říká se tomu, diverzifikace televizních práv, tedy možností snímat určitou událost a nabízet ji buď tedy živě, to znamená, to je na těch televizních právech sportovních událostí to nejcennější, mít tu možnost nabízet přímé přenosy ve zpravodajství, které je u nás uzákoněno možností každé televize bez ohledu na rozdělení televizních práv. Má každá televize právo na 90-sekundovou reportáž z jakékoliv události, která je u nás tedy z hlediska televizních práv dostupná. A publicistika, která, jak vidíte, to je ten zelený vždycky camfourek, vypadá to jako u tenisu jako cigareta s filtrem a odkusovací špičkou, a ta odkusovací špička zelená opravdu je tenoučká, úplně hrozně malinko. Je vidět, jak vlastně sport, který začal v 50. 60. letech v Evropě se snímat nějak televizí, jak se ten poměr změnil, protože kdybych vám ukázal graf ze začátku televizního vysílání, byl by ten poměr úplně přesně opačný. Byla by tam publicistika v tom modrém vybarvení, zpravodajství v tom červeném a přímé přenosy by byly zelené. Co z toho vyplývá, že ta tendence zjevná být, pokud možno na co největším počtu událostí živě, teď hned je nabídnout, je stále silnější, pomáhá k tomu do značné míry veliký nebo dost překotný vývoj technologií. Dneska můžete sledovat sportovní události na mobilních telefonech, prostřednictvím webových stránek, můžete sledovat prakticky kdekoliv, pokud teda máte zrovna signál, což už dneska je skoro všude u nás. Takže ta schopnost nabídnout něco teď hned živě se promítá i do toho ostatního a v podstatě ta modrá barva postupně vytlačí ty ostatní až do úplně marginálních proužečků, protože tam vlastně všichni vysílatelé budou nejvíc hledat tu možnost nabídnout něco v přímém přenosu. Z toho vyplývá, že přímý přenos jako žánr je třeba opečovat co nejvíc a je třeba mu věnovat co největší pozornost, tak abychom měli co nejvíc připravených lidí na právě tuhletu speciální a řekl bych nejtěžší disciplínu. Hned se na to podíváme. Tak, tady máme rozdělení profesní hierarchie tak, jak ji vnímáme v České televizi, řekl bych, že i ve většině televizí. A musíme si udělat trošičku pořádek v těch pojmech. Ano, a teď k tomu použiju vás, abyste sami rozhodli, co znamená který pojem.
Tak začneme od spoda, jo? Začneme od spoda. Vůbec nejníž ze všeho je LF reporter. LF. Tady vás nebudu trápit ani zkoušet. LF je zkrátka nově příchozí, často ještě student, tedy který už nějak se pomaličku orientuje v tom oboru a vlastně dělá všechny možné pomocné práce, od skriptování až po pomocné rozhovory, všechny takové ty úkony, podrž, pojď sem, přines a tak. Ale zároveň samozřejmě se učí zkrátka pozorováním a účastí na tom natáčení, přímém přenosu na všech těch žádek, se učí pomalu reporterské práci, protože to je pořád takovým největším nebo nejdůležitějším základem toho, co v televizi vidíte. Pak je tady reportér a tady už bych se zeptal, jestli někdo by dokázal aspoň svůj pohled sdělit na to, co by ten reportér asi tak mohl dělat. Klidně se, nemusíte hlásit, klidně povídejte. Tak to se přijímá osoba, která je přímo na tom místě a může prostě dělat nějakou interakci, například s hráčema, nějaký pozápasový rozhovor, něco takového. Ano, velmi přesně. Je to vlastně ten zpravodaj, který je na místě události a předkládá nám tu událost jako informaci, ať už je to reportáž nebo rozhovor, zkrátka jakýkoliv žánr. Je to tedy člověk, který pracuje nejvíc v terénu, a ve sportu je to opravdu někdy terén, takový cyklokros si vemte, nebo jiný, teďka byl cyklokros úplně na bahně. Takže reporter je skutečně ten člověk, který je na místě události, ale pozor, ještě pořád to není tak, že by ten reportér nám tu událost předkládal živě, teď hned, on zpracovává tu událost a předkládá z ní ten výsledek, který se teda podle něj jmenuje reportáž. Směna, tak tady asi vám budu muset pomoct ještě, ale pak už budu zase chtít jako po vás, váš náhled. Směna je podpůrná jednotka, která se podílí na výrobě nějakého pořadu a pomáhá s tím, co je zrovna potřeba, jestli to je grafická výbava, určité části, určité, já tomu říkám segmenty, určité položky v tom scénáři, které je potřeba vyplnit, které je potřeba nějak dát jim obsah, nějak je stotožnit s tou událostí, tak to dělá směna, tedy jsou to jednodušší novinářské úkony, související většinou se základní zpravodajskou žurnalistikou. Tak a teď pozor, kámen úrazu, moderátor, komentátor. Tak nejvíc mě hned můžete mluvit. Moderátor je člověk, který přímo reaguje na ten přímý přenos. Ano. Ho komentuje. Výborně. Na přímé emoce, hodně se u něj projevují emoce a je přímo buď na místě pro sportovní akce, nebo prostě komentuje ze studia ten živý přenos. Teď prosím, poslouchejte ostatní. A moderátor už není tak emoční, komentuje, nebo prostě shrnuje to, jako třeba ve zprávách. On prostě komentuje to, co se stalo, už není emoční a spíše podává přímé zprávy o tom, co se stalo. Ano, tak výborně ta v té první části, v té druhé si to trošku rozebereme, protože moderátor je takový takové největší úskalí terminologické. Tak zeptám se vás, jaké znáte u nás moderátory? Můžete jenom příjmení, jestli to dáte dohromady. Bouček. Cože? Libor Bouček. Bouček, Mareš, Zaruba, dál, Koranteň, ano, Soukup, kdo řekl Moravec, ano, kdo, co? Soukup, to už bylo? Pospíšil. David Pospíšil, aha, ano, dál, kdo? Dusík. Vysařovicová, Železný, ještě někdo? Dobře, stačí, udělali jsme si nějaký obrázek. Tak, a teď vám musím říct, že velice přísně za to terminologicky jste se trefili jenom třikrát. A my si musíme teda říct teďka odtajnit, kdo to je moderátor. V tom původním slova smyslu. Moderátor není ten, kdo vám předkládá zprávy. Takže škrtáme pana Korantenga, škrtáme pana... No, pozor, tam ještě budeme chviličku bádat.
Dobře, nechme to tak. Moderátor není ten, kdo komentuje přímý přenos, to už ale z toho dělení jste pochopili. Moderátor není ten, kdo analyzuje sportovní výkon, takže pan Pospíšil neprochází tímto hrdlem. A kdo to je tedy moderátor? V původním slova smyslu je to, je to člověk, který řídí diskusi. Který řídí diskusi. Takže je to pan Moravec, velmi dobře, to je asi největší jako nejlepší příklad, že ten skutečně dělá tuto roli jako jedinou svou. Pan Železný částečně rovněž, jak se říká, moderuje některé pořady, a to znamená, že moderuje některé debaty. A zpět panu Soukupovi, který má těch pořadů tolik, že se strefil i do role moderátora, mimo jiné, všim ve dvou, nebo jednou, nebo ve dvou těch pořadech. Nechme teď stranou to praktické provedení, ale z hlediska teoretického pojetí to moderátor, nebo tu představu o tom, jak by ten moderátor měl dělat, asi máme jinou, ale zkrátka dá se to do toho zahrnout. Čili moderátor u nás, a to chci ještě jednou zdůraznit, není v zásadě ten, nebo neměl by být ten, kdo předkládá zprávy v událostech, v televizních novinách, v prvních zprávách a tak dále, všechny ty situace, které jsou. Přestože všichni i uvnitř toho profesního prostředí to za moderování, někdy se taky používá slovo moderace, to úplně nesnáším, se takto považují. Ale co to teda je ten, kdo předkládá ty zprávy? Jak mu teda máme říkat? Redaktor. Ano, ano, redaktor. Přesnější. Problém je, že to prostředí už se tak vychýlilo a stalo se to v době, kdy se začaly vyhlašovat ceny TT a začalo se to terminologicky nějak popisovat, takže moderátor zpravodajství, moderátor publicistiky, moderátor sportu, já nevím, všeho. A je to ale úplný nesmysl, protože moderátor je skutečně ten, kdo řídí diskusi. Ano, v širším slova smyslu bychom u některých zpráv mohli tvrdit, že jsou tam rozhovory a že to je taky diskuse a že to vlastně splňuje ty nároky na moderování. Nemám ten pocit. Moderátor je skutečně ten, kdo řídí, nebo jak se říká, moderuje, to znamená třídí názory a určuje směr té debaty a případně řídí debatu jako takovou. Čili rozlišme tady prosím dvě profese. Moderátor a redaktor. Nejsou úplně totožné. Komentátor je ještě něco úplně jiného, to je tedy přesně to, jak jsem to popsala. Hodně jste zdůrazňovala ty emoce, ale to není úplně ten typ toho rozlišení, ale máte pravdu, ta emoční část tam samozřejmě je, je to jedna z těch specifických částí sportovní televizní žurnalistiky a této části, ale komentátor může být i politický, kde ty emoce se projevují podstatně méně, nebo spíš vůbec. A moderátor může být tedy jenom někdo, kdo uvádí nějaký diskusní pořad. A nad tím je redaktor a editor. A proč je mám vedle sebe? Redaktor je tedy někdo, kdo zpracovává všechno to, co vidíte pod tím, proto je na tom vrcholku toho řetězce, přestože ty profese jsou rovnocenné. Redaktor, moderátor, komentátor možná by měly být na stejné úrovni, ale pro mě to tak úplně není, protože redaktor je někdo, kdo provádí konečnou redakci toho pořadu. Nemusí to tedy být vždycky člověk, který je vidět a který vlastně předkládá informaci, debatu, publicistiku a tak dál. Může to být někdo, kdo je schován jenom v titulcích, ale určuje konečnou podobu toho pořadu. A totéž je editor, to je někdo, dřív bychom řekli, že to je střihač, ale dneska je to někdo, kdo kontroluje. Vlastně je to taková výstupní kontrola celého toho zpravodajství nebo celého toho pořadu. Takže to je buď redaktor nebo editor. Redaktor je spíš v té přípravné fázi, editor je v té konečné, byť to může být někdy i ten redaktorská činnost může být posunutá. Ale každopádně redaktor je daleko širší pojem než pojem moderátor. Dneska se to otočilo a moderátor je kdekdo. Jo, ještě jste říkali Mareš Bouček. To jsou, kdybych chtěl být hodně přísný, konferenciéři, kteří uvádějí nějaký program, show, zábavu, vyhlášení, zápas, něco, ale u nich to slovo moderátor, já se divím, že se sami nebrání, ale zkrátka se to tak vžilo,
ta nepřesnost, že jsme se s ní naučili žít. Ale já, když teda mám tady teoreticky to trošku uchopit, tak se musím nutně k tomuhle dostat. Teď musím říct, že velice často, teď odbočím od té teorie, se mi stává, že někdo napíše mail nebo dopis, nebo řekne, já bych se chtěl stát sportovním komentátorem, nebo já bych se chtěl stát moderátorem v televizi. Prosím vás, pokud tady tu ambici někdo takovou má, v pořádku, ale formulujte to jinak. Je to jako kdybyste řekli, já bych se chtěl stát metařem a zametat v Michalské ulici. To nestačí, vy budete muset zametat i v těch dalších ulicích kolem. Co chci, to ambice jestli nikdo nemá, ale co chci říct, je to jenom část té profese. A vy byste, pokud se chcete té profese dělat, musíte to formulovat a sami sobě to musíte tak představit, tak, že pod tím komentátorem je reporter a vy musíte toho reportera, tu reporterskou práci, která je základem pro všechny ty ostatní profese, pro redaktorskou práci, pro komentátorskou, když si sednete do studia a budete předkládat zprávy, měli byste mít za sebou desetiletou praxi reportéřiny. To též platí o komentování. Takže prosím, pokud se chcete něčím stát, tak se chtějte stát žurnalistou, novinářem, novinářkou, sportovním komentátorkou třeba, proč ne? Ale musíte tu profesi vzít jako celek. Nemůžete si z ní vyzobnout, já chci dělat jenom tohle. To je od začátku špatná motivace. Můžeme dál? Můžu se jenom? Jistě, pějte se klidně. Teoreticky, prakticky si myslím, že vlastně komentátor a reportér může být někdy jedna tatáž osoba. Třeba ve vašem případě, když jste třeba na tom Channel One Cupu na Jiroaki Tour, tak jsem si všiml, že třeba i... Ale to je znouze, protože to šetříme. Samozřejmě byl reportér, ale jinak máte pravdu, skutečně to jsou běžecké výkony. Ze čtvrtého patra dolů na rozhovor, abychom ho chtěli poslat přes internet. To je pravda, ale to jsou spíš věci vynucené okolnostmi. A je pravda, že jsou reportéři, kteří výjimečně komentují a komentátoři, kteří výjimečně vlastně pracují i v té reporterské části programu. Tak, a když jsem mluvil o té motivaci, tak abyste věděli, co by vás případně čekalo, jaké jsou nároky na tuhle profesi. Ty podmínky jsou od nejzákladnější až po ty vrchní, na kterých se dá pracovat. Ale základní podmínkou je vysokoškolské vzdělání. Je dobré teda mít vysokoškolské vzdělání, dneska už to je možné, které vás jaksi připraví na profesi novinářskou, ať už je to na Fakultě sociálních věd, Univerzity Karlovy, nebo na univerzitě v Olomouci, dneska se dobře dělá žurnalistika i v Brně, jsou některá další místa, ve Zlíně tuším. Zkrátka, žurnalistika už se dneska nemusí studovat jenom na Univerzitě Karlově, byť jako garant tohoto oboru právě tady, si myslím, že tady to vzdělání je kvalitní, ale problém je samozřejmě se na tu školu dostat vůbec. Takže vysokoškolské vzdělání je prvním předpokladem. Ale samozřejmě, že máme v redakci i téměř absolventa matematicko-fyzikální fakulty, absolventy ekonomických oborů, tam je historička, tuším, a taky fakulta tělesné výchovy a sportu, nevím, jak to dneska. A ještě Miroslav Langer, ten má nějakou uměleckou. Ne, Miroslav Langer má uměleckou. Taky. Ale samozřejmě k tomu studoval ještě teorii hudby, proto dělá krasobruslení, že to má hodně blízko a pro něj není problém, přestože ty skladby jsou napsané, tak on dokáže sám o sobě rozeznat opravdu hodně nejrůznějších skladeb. To je tedy základní předpoklad. To, co můžete sami trénovat, je slovní zásoba. Jak si představujete, že se trénuje slovní zásoba? To by mě docela zajímalo. Číst denně. Výborně, ano. A co jste říkali, denně číst, jo? A co myslíte, že tak tomu čtení nejlepší? Dominy? Od všeho něco. Ano, od všeho něco. Slovní, to zajímavá. To funguje asi nejméně, ale... Odborná literatura. Odborná literatura, může být.
ideálně text na nějaké vyšší úrovni. Výborně, ano, ano, vy jste to trefil nejlíp. Musím vám říct, že nejlíp slovní zásobu, a je to právě to, že to vzniká podvědomě, ta spojení v mozku, načerpáte tím, že budete číst kvalitní literaturu. Kvalitní, někdy i povinnou četbu dokonce. Co máte v povinné četbě, by the way? Asi 120 knížek, takže nebude problém jich tak 50 vyjmenovat. Rogulův Revizor. Je těžký na čtení. Něco trošku zábavnějšího nemáte? Shakespeare tam je. No, tak to je vynikající. To je asi... Karalčepek taky. Karalčepek má asi nejlepší slovní zásobu. Chci vám jenom říct, snažte se vybírat tituly, které vás baví, ale snažte se inklinovat, pokud chcete pracovat na slovní zásobě, ke kvalitní literatuře. Nejsou to teda jenom detektivky. Kolega, který už není mezi námi, Karol Polák, to byl ten slovenský kolega, velice slavný, tak ten si třeba tříbil slovní zásobu čtením šachové literatury, což já jsem dělal taky, protože šachy mám rád a hrál jsem docela jako dobře. A šachové knížky jsou hrozně zajímavé, pokud teda je napsal nějaký dobrý autor, což u nás jich je, a byla celá řada, tak šachová literatura je hrozně zajímavá, pokud vás šachy baví, tak to je velice dobrý námět. Ale jinak, prosím, všichni ty autoři, co tady zazněli, tak to je přesně ta cesta. Když si vyberete zkrátka něco, co vás baví, a vím, že to hledá někdy obtížné, ale nesmíte z toho bát. Já jsem kdysi přečetl všech 7 dílů FL Věka. Povinný jsme měli první 2, pokud si pamatuju, a mě to nějak bavilo z nějakého důvodu, a tak jsem to jako dočet, ten příběh. Jenom, že jsem získal docela dobrou představu o tom, jaké byly začátky národního obrození u nás a vůbec, jak vlastně vznikla u nás ta česká věc, abych to tak řekl. Takže dneska o tom vlastenectví mám určité představy, tak zároveň mi to docela obohatilo slovní zásobu, ale hlavně vy to nesmíte dělat tak, že si myslíte, teďka jsem zčetl 5 stránek, tak mi naskočí zítra asi 2 nový slova. To takhle to nefunguje. Funguje to úplně podvědomně, nenuceně a neřízeně a taky se to nedá úplně spočítat, jaký efekt to má na vás. Taky záleží na tom, jak kvalitně čtete. Čili to je slovní zásoba. Formulační obratnost, to je vlastně nadstavba slovní zásoby. Vy s těmi slovy musíte nějak nakládat a u žánru, jako je přímý přenos nebo reportérské vystoupení živé, kde vlastně musíte improvizovat, tak je formulační obratnost docela zásadní schopnost. Je to tady umění formulovat věci a myšlenky tak, aby dávaly smysl, aby to podání bylo zajímavé, aby tam bylo co nejméně takových těch, to, co já dělám často, takové to přemýšlení na hlas. Zkrátka, aby ten projev měl razanci, aby měl smysl, aby měl nějakou nápaditost a aby dobře odpovídal situaci, o které mluvíte. Formulační obratnost je tedy vyšší schopnost práce se slovní zásobou. No a teď dva body, které jsou takovou nadstavbou pro sportovní televizní žurnalistiku, možná pro televizní žurnalistiku obecně. To je všeobecný přehled. Karel Čepek kdysi řekl, nebo napsal spíš, že dobrý novinář by měl vědět o něčem všechno a... Dokončí někdo ten výrok? O něčem všechno a... Všechno o něčem? Co? Všechno o něčem. Ano. Ne, o něčem všechno a... něco o všem. To je všeobecný přehled. To je definice vlastně všeobecného přehledu, který by měl novinář mít. V oborové žurnalistice to znamená, že se nesmíte upnout jenom ke sportu. To tam vlastně úplně chybí v těch předpokladech, což je možná zvláštní, že se orientujete ve sportu, že sport zkrátka máte, jak se říká, pod kůží, že sledujete buď jeden konkrétní sport, nebo víc sportu, nebo sport obecně, že vás baví, že zkrátka se mu věnujete, děláte si poznámky, vypisujete si tabulky, děláte si doma sestři, já nevím co. Ale zkrátka to je nultý předpoklad úplně toho všeho. Ale je chyba orientovat se jenom na sport. Nebo jenom na nějaký obor. Dobrý novinář by neměl být zaskočen v těch situacích, do kterých se postupně dostane,
tím, že dělá jako reportáž z fotbalového utkání, které se hraje na nějakém zvláštním místě, tak čím je to místo zvláštní, to vás může jakoby napadnout jenom, když ten přehled o tom místě skutečně máte. A nelze se spolehat jenom na to, že si to najdete na Wikipedii, nebo že si to zkrátka vygooglujete, protože to se vám povede u žánru, na které je čas. U žánru, kde ten čas není a něco se stane. A vy k tomu máte něco říct teď hned, tak tam zkrátka se to tak rychle vygooglit nedá, zvlášť když se na vás dívá kamera. To dost dobře nejde. Takže vy byste měli mít nějaký všeobecný přehled, měli byste se orientovat trošku ve všech různých oborech lidské činnosti, myslím teď především politiku, ekonomiku, kulturu, dějepis, zeměpis, aspoň tenhle ten základ. A telegenost je vlastnost vzbuzovat přiměřené sympatie, navzdory tomu, že televizní technika z těch sympatií hodně ubírá, většinou, komu ubírá nejméně, tak se říká, že má tedy v sobě telegeny, neboli že je telegení, že zkrátka vypadá v té televizi dobře. Je to taková poslední asi drobnost, kterou můžete potom k tomu výkonu v televizní žurnalistice dodat. Můžeme dál? Tak, na každý, to je vaše zvonění tohle? Na každý novinářský úkol se musíte nějak připravit a ve sportovní žurnalistice, ostatně jako v každém oboru, je ta příprava hodně důležitá. Říkám, že u přímých přenosů je dokonce rozhodující nebo zásadní pro úspěch toho přímého přenosu a bez kvalitní přípravy se nemůžete stát dobrým sportovním novinářem. Ta příprava se dělí na dlouhodobou a krátkodobou. Já jsem ji tady rozdělil na části informace, tedy sběr informací, jejich třídění, možná nějaké jejich ověřování a tak dál. Potom je část krátkodobá, kdy se připravujete na ten jeden konkrétní zápas, závod, turnaj, mistrovství. Zkrátka na tu část, kterou vlastně máte nějak zpracovávat, ať už jako reportér nebo komentátor. A potom neméně důležitá část je prezentace těch informací a to je velký rozdíl proti žurnalistice tištěné nebo spíš psané. Dneska se díky webům vlastně máme to rozlišení, že to dneska je opravdu psaná, netiskne se. A žurnalistikou, kterou vlastně prezentujete vy osobně, vy jste ten předkladatel těch informací a máte v té prezentaci vlastně dodržet takový proces, já tomu říkám nepřekážení, kdy si musíte představit, za vámi je svět informací, před vámi je svět diváků a vy tu informaci takhle vezmete a dáváte ji těm divákům. Nebo vlastně spíš to takhle popoháníte a představte si to jako běžící pás, na kterém to jako běží, anebo ještě lépe si to představte jako projektor, který ty informace promítá do toho publika, jako kdyby to byl film, který se promítá na plátno. A teď, když vy tam budete se překážet v tom špatnou prezentací, k čemu se dostanu, tak vlastně budete část té informace zatemňovat, nebo část té informace budete zakrývat, zkrátka tomu procesu nepomůžete. Ta špatná prezentace, pozor, to může být úplná maličkost. Může to být ohrnutý takhle límec na chlupě saka. Když budu takhle chvilku mluvit, říká, co se zbláznil, nebo neví to, nebo co si mi... Vidíš to, co tam má? Jo? A budete přemýšlet tu chvíli o tom, co vám říkám, asi těžko. Takže já vlastně tu vaši pozornost strhnu směrem, kterým ale nechci, samozřejmě, aby to tak bylo. To je dost viditelná věc, ale může to být špatná formulace, může to být nejednoznačná formulace, může to být složitá formulace. Může to být něco, co zkrátka vás donutí přemýšlet víc o tom, co jsem vlastně chtěl říct, než o té informaci samotné. To se potom daleko hůř u vás jako u publika bude ukládat do té paměti a budete to vnímat podstatně méně než to vlastně, co já jsem ani nechtěl, abyste o tom uvažovali. A to vnímání to přesto vaše absorbuje jako tu hlavní věc a strhne na své pozornost. Čili i ta prezentace je moc důležitá. Jsou tři profesní úkony, které se musí splnit.
aby se naplnil ten proces informace nebo událost, která je tady za mnou, a vy jako publikum, a abych já to zprostředkoval co nejlépe, tak tam všechno tohle musí proběhnout. To znamená příprava, dlouhodobá, sběr informací, příprava, krátkodobá, připravím se na ten konkrétní děj, zápas, závod a prezentace. Můžeme dál? Tak, už jsem říkal, že sportovní žurnalistika je takový stát ve státě, tím, jak vidí tu událost samotnou, a vyplývá z toho jedna zásadní věc. A to je naprostá priorita obrazu před všemi ostatními složkami té informace. To znamená před vlastně zvukem, víc smyslů vlastně zatím obsáhnout nemůžeme. V Austrálii už se dělaly pokusy s televizí, která by zprostředkovávala vůně. Ne, vždycky to byly teda vůně, bylo to někdy opačně. Zkrátka, kdy a kdy ta televize se pokusila atakovat smysly dalších diváků, ale přenos téhle informace byl tak náročný, že vlastně nebylo možné realizovat výrobu takového prototypu, protože to zkrátka nedávalo moc, byla tam prostě dost obtížná distribuce těch vůní nebo smradů nebo zkrátka toho, co atakovalo ten třetí smysl. O těch ostatních ani mluvit nemůžu. Takže obraz, tedy obrazové vnímání té informace, je ve sportovní žurnalistice zcela zásadní a vyplývá z toho celá řada technologických postupů i těch profesních úkonů, kdy tedy nejdřív bychom měli vlastně sestavit obrazový sled té události, nějakou obrazovou informaci, a teprve potom k ní doplňovat text, už proto, že ten obraz, zkrátka ten text na obraz má sedět, takzvaně má odpovídat tomu obrazu, a to může jenom tehdy, když bude mít stejnou délku, nebo délku kratší. U obrazu je to dané samozřejmě výživností té akce, jejich délkou, jo, někdy průměrný záběr u fotbalu a hokeje trvá od 6 do 8 sekund, u fotbalu možná je trošku kratší, tam tu hranici můžeme snížit na 4 sekundy někdy. Ale vemte si, že někdy ta akce může trvat déle, protože tam máte dramatickou scénu, skrumáž, to, tady dorážka, zákrok, tady faul, tady další zákrok, a teprve střela a gól, a ten záběr trvá 12 sekund, a vy tam napíšete k tomu text a v 18. minutě skóroval XY. No tak to samozřejmě vůbec neodpovídá tomu obrazu, čili proto mluvíme o nadřazenosti obrazu, o vlastně téhleté základní složce toho celkového díla, té informace. Ale sportovní žurnalistice je to skutečně jako naprosto zásadní pořadí, na rozdíl od žurnalistiky obecné. Vemte si, že v žurnalistice obecné chcete hlavně sdělit, že vláda přijala nový zákon o sociálních dávkách. Tamhle neukážete, jak ta vláda hlasovala, nebo jak se o tom rokovalo na té vládě. To tam nemůžete ukázat. Můžete ukázat jenom to, že ta vláda vlastně to rozhodla, můžete ukázat nějaký ilustrační záběr. Takže tam si napíšete ten text a hledáte pro něj vhodné ilustrační záběry. Ve sportovní žurnalistice skoro neexistují ilustrační záběry, nebo velmi málo. Daleko víc je skutečně záběrů té události tak, jak se odehrála. Tady padl první gól, padl takhle a takhle. Tady ten závodník šel do trháku a byl to rozhodující moment celého závodu. Tady na taxisově příkopu spadlo letos 5 koní. Jo? Čili my tu událost přesně vidíme, jak se odehrála. To má samozřejmě vliv na tedy ty ostatní složky, na text, a ta pyramida je otočená vlastně od základny, a to jsou vlastně profesní úkony, které následují, čili úplně dole je tedy ta událost, a vy tu událost potřebujete nějak zpracovat, proto je tam napsáno to slovo spolurežie, to je vlastně takové vedení toho kameramana, zároveň je to sled záběrů, vlastně si děláte vy ten scénář té události, tedy ne obsahově, ale technologicky. Potom tedy dojde k tomu, že to skutečně sestříháte za sebe, a pak teprve si napíšete ten text, nebo to děláte současně, ale ten text si píšete podle toho obrazu ve sportovní žurnalistice, ne naopak. A v tom je velký rozdíl, v tom je velká výhoda téhle oborové žurnalistiky a konkrétně sportovní. Můžeme dál, už jsme skoro na konci. Tak, a tohle jsou hrozní paraziti sportovní žurnalistiky.
abyste měli přehled, co momentálně s čím nejvíc bojujeme, tak jsou to v tom koktejlu, ono tam není moc dobře vidět, že jo? Jo. Fakt. Tak. Zúžené vnímání. Zúžené vnímání. Co to je? Viděl by to někdo? Už jsem tady o tom mluvil. Poskytnutí pouze jednostranného pohledu na věc. Jedna možnost, výborně. Ještě někdo? Jste sportovní reportér, máte před očima jenom sport, nic jiného než sport, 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 sport a unikají vám další souvislosti. To je zúžené vnímání, kde zkrátka se nabízí přenést ten sportovní výsledek do určitého kontextu. Nejenom sportovního, a možná i společenského někdy. Tohle bude trošku těžší na vnímání. Jde v podstatě o to, abyste dokázali vnímat sport uprostřed společnosti jako tu neúplně důležitou věc, ale zároveň věc zábavnou, zajímavou a hodnou zpravodajství nebo nějakého jiného uchopení žánrového. A abyste zároveň dokázali teda ten přesah abyste dokázali nějak prezentovat. Tohle asi je věc hodně potom praxe a už teda je to víc věc toho výkladu na vysoké škole. Kliše je asi to nejstrašnější, co máme ve sportovní žurnalistice. To je asi největší nemoc, kterou a nejenom česká sportovní žurnalistika trpí, ale ta česká zvlášť. A to jsou tedy ustálené obraty, už mnohokrát použité, tedy kliše, fráze, které ve sportovní žurnalistice parazitují už mnoho, mnoho let. Jsou nějaké obraty, které vám nesedí ve sportovní žurnalistice? Takový to sportov, jakože je třeba trochu toho hokejovýho štěstíčka, ano. Do toho srdíčko. Ano. Já úplně mám rád, když jedu naši hokejisti na co si světá, že jsou dobrá parta. Ano. Vždycky jen si podívám představit. Ne? Dobrou partu, ale to, jak se to opakuje každý rok, tak... Dobrá parta, ale věc jako znamená, že půjdu třeba do baru, že si tam jako rozumějí. To asi půjdou a rozumějí si většinou, ale chápu, rozumím. Ještě někdo má něco, co mu tahá uši? Tak určitě, ale teď to je spíš... U těch sportovců to úplně nemůžeme ovlivnit. Navíc se tomu už hodně věnují a dokonce v některých kabinách jsou pokuty za tak určitě. Což některým sportovcům hodně snížilo základy. Cože? Museli mít docela slušný výdělek v kabině. No tak tam se platí úplně za všechno, za nesmysly úplný. Ještě něco by vás napadlo? Já si třeba nemám rád otázku formulovanou, co si o tom myslíte. A nebo jak jste to viděl? Nebo jak jste to, přesně tak. Uh-huh. Takhle se to se podalo. Uh-huh. Když prohraje nějaký tým, ale němu vždycky říkám tomu hráči, jak se cítíte. Já bych jako užitou hráče... Ano, asi... tomu se říká zbytečné otázky. Zimmermanovi jsou to zbytečné otázky v kriminalistice. Zavraždil jste ho, zavraždil jste továrníka Bierhansla. Tady jsou to zbytečné otázky ve sportovní žurnalistice. S čím jste sem přijeli? Tak já čekám, když mě řekne, přijeli jsme autobusem, co jste nebo chcete dneska vyhrát? Ne, dneska vyhrát. Takže to jsou zbytečné otázky, i když, jak to cítíte, je spíš taková určitá bezradnost. Musím teda říct někdy na obranu reportéru. Někdy to je trošku složitá situace, stresová, dost těžko představitelná, kde v tom prostoru, kde se ten rozhovor natáčí, někdy občas emoce opravdu tryskají proudem. Hádka mezi hráči, jo, odchod do kabiny prostě po zápase. A někdy ještě, jak má ten reportér to ucho, ono není vidět většinou, ale ten má spojení s režisérem, který mu říká, dej ještě jednu otázku. Protože nějaká další část programu ještě není připravená, takže ten rozhovor se někdy uměle protahuje a v ten moment vypálíte první, co vás napadne. Takže to je třeba říct někdy na obranu reportérů, ale tolerovat to samozřejmě můžeme jenom omezené míře. Máte pravdu, to nadužívání těch otázek je samozřejmě celá zásadní. Ale nemusí to být jenom otázky, jsou to i některé formulace. Já vždycky teda začnu a vy to dokončíte. Pohrál si s ním jako? Kočka s myší. Ano, kočka s myší. Vymetl pavučiny v? Šibenici. Šibenici.
A tady je to okřídené, nedáš, dostaneš. Co ještě by nás ale zrovna tohleto není jako prostě, jako, je to povětšinou pravda, ale jako... Jo, je to pravda, ale čeština jako flektivní a neformální jazyk v tomhletom je ve velké nevýhodě. Srovnejme to s angličtinou, němčinou, francouzštinou, to jsou všechno formální jazyky, kde záleží na tom, jestli řeknete dřív podmět nebo předmět, tam zkrátka to pořadí slov ve větě má ustálenou podobu a pokud to změníte, tak vlastně ten posluchač nebo divák vám nebude rozumět. Zároveň jsou to jazyky, kde ve všech funguje člen, větní člen, ať určitý nebo neurčitý, čeština tohle vůbec nezná a do značné míry to ovlivňuje řekněme, životnost toho, co vlastně vznikne jako originalita, ale postupně se to vyčerpá, ta svěžest toho nového obratu vyprchá, protože když někdo poprvé použil ten termín projel jako nůž máslem, když někdo řekl poprvé, představte si tu situaci, tak ty říkáte, ježiš, to je skvělý, to je přesně, no, projel tam opravdu jako nůž máslem, opravdu to je... A dneska, po 50 nebo 60 letech, kdy ta hláška nebo tenhle ten termín funguje sám o sobě, tak si vemte, jak už to vnímáte, jako, že to vlastně je takovej otravný parazit, že to vlastně je takový, jako je, že jsme to asi nevěděli, co jiného říct. Je to vlastně klišé, fráze, která se totálně vyčerpala, ta svěžest z toho vyprchala a je pryč. A srovnejte to s angličtinou, já teda budu používat hokejovou terminologii, kterou znám dobře, a vemte si, kolik tam je frází, které dodnes fungují, a jsou vlastně taky vznikly nějak, jako vlastně nějaké pojmenování. Třeba short-handed goal je gol v oslabení. A nikdo neřekne, pokud to není úplně šílenství překlad, neřekne gol krátkou rukou. Ale v podstatě je to, že to srovnání těch dvou čártů v zápisu, kde prostě chybí jedno to políčko, tam chybí ten hráč, který sedí na trestné lavici. A tak to vlastně vzniklo, tohleto pojmenování. Nebo si vemte, power play, jako dneska se to navíc používá, nebo pořád to nás používá chybně pro hru bez brankáře, je to přesilovka, ale vlastně by to měla být silová hra, že jo, ve skutečnosti, což nikdo normálně tak nepřeloží. Nebo si vemte i jiné věci, třeba si vemte i komentátorské hlášky, jako takové ty opravdu originální. U nás se použijou jednou a soudný člověk už to nikdy potom víckrát neřekne vlastně. Ale ve světě, třeba konkrétně teda v Severní Americe, komentátoři ty hlášky vlastně opakují pořád, ty svoje opakují a naopak ty diváci na to čekají, kdy už to řekne. Jo? Takový třeba Mike Lang, který komentoval zápasy Pittsburghu Penguins v 90. letech, tehdy Pittsburgh s Jágrem a Mariem Lemieux hodně vyhrával a dával hodně gólů. A tehdy on měl takovou věc, kromě toho, že měl takovýto Michael Motorcycle, když tam nějak objel tři hráče, tak prostě měl tuhle tu, že oh, Michael Motorcycle. A nebo si vymýšlel různý, který opakoval pořád dokola. Tak měl jednu takovou třeba, že byl stav 5-2 třeba, padl gol na 6-2 a on použil takovéto hlášení z koncertu Elvise Presleyho, kde po koncertech Elvise Presleyho diváci zůstávali na těch místech, ještě tam tancovali to, a ty pořadatelé, aby teda jednak tomu dodali tu, jako tu, takovou gloriolu tomu večeru, tak řekli, ladies and gentlemen, Elvis has just left the building. Jo, dámy a pánové, Elvis právě opustil budovu. A přesně tohle ten Mike Lang říkal při gólu na 6-2. Jako říkal, jo, a tady už se nic nestane, Elvis has just left the building. A všichni na to čekali, že to řekne. A všichni se na to těšili, diváci, vemte to u nás, kdybych po 50. řekl přepište dějiny, to by si mysleli, byste si mysleli, že jsem se zbláznil. Protože to se může stát u nás a použít jenom jedno. A je to rozdíl mezi formální angličtinou a neformální češtinou. Řekli byste, že to bude naopak, ale paradoxně je to přesně takhle, že u nás to použití je skutečně u těch úplně originálních věcí jednorázové a u těch ostatních, pokud něco opakujete pořád okola, tak se vlastně vyčerpává a stává se z toho klišé. A ve sportovní žurnalistice kliše obratu máme strašně moc. Snažíme se tomu bránit, bráním se, ale stejně někdy vám to prostě přijde do hlavy a řeknete to a říkáte si, já jsem ale blbec, to jsem měl říkat.
Protože to prostě už ten divák slyšel milionkrát a u nás ta poptávka po novém, svěžím českém je neustála a problém je, že čeština v tomhle tom je velmi, velmi krutá. Jak je krásná z hlediska slovní zásoby, tak je krutá, protože dala nám sice obrovskou slovní zásobu, ale zároveň v tom vnímání formulačních obratů, které použijete, je velmi přísná, protože ty obraty velmi rychle vyčerpává. A to poslední je co? Intonace? Jo. Jak to uvést, tohle téma? Strašně moc lidí, které učím na té fakultě, studentů, žurnalistiky, když dělá první cvičení, tak má pocit, když před tou kamerou si poprvé sedne, samozřejmě tam je nějaký stres, tréma beru, všechno jako uznávám, takže do první cvičení já tak jako koriguju, ale pak to vidím druhé, třetí cvičení, další. Má pocit, že sportovní žurnalistika, ta prezentace v televizi, že vlastně vypadá jinak než běžný rozhovor mezi vámi, když se bavíte spolu. To je omyl. Z hlediska intonace je to velký omyl. Z hlediska vyjadřování, z hlediska spisovnosti, samozřejmě se máte vyjadřovat spisovně, ale někomu k té spisovnosti rovnou naskočí něco, co má odposloucháno z televizí, z rozhlasů, kde zkrátka se mluví asi takhle. Maminko, prosím tě, dal bych si dneska k večeři s Ičkovou se 6 knedlíky. A takhle budu pokračovat dál. Takhle se mluví hodně, velmi často, hodně lidí takto mluví. V televizi, v rozhlase, má pocit, že takhle se má mluvit, takhle je to správně. Ne! Správná intonace, přirozená intonace, spisovné české věty je nejblíž k tomu, jak se bavíte mezi sebou. Tak hele, co říkáš, půjdeš tam? No a nevím ještě, nevím, jestli mi bude chtít úplně, ale možná to dám, nakonec asi si tam na to, jako možná ze zvědavosti trošku, ale půjdu se tam podívat. Tak tohle je přirozená intonace. Já myslím, že to je těžké naroubovat k tomu tu spisovnost, ale chci vám říct, že intonace je veliký kámen úrazu, nejenom teda ve sportovní žurnalistice, ale v žurnalistice obecně, protože u nás strašně moc lidí, kteří se tomu věnují profesionálně, intonuje úplně špatně. I z hlediska členění věty a tak dále, to jsou už potom takové vyšší požadavky, ale intonace je něco, co byste měli od začátku, pokud se té profesi chcete věnovat, měli identifikovat jako chybu u těch lidí, kteří to chybně dělají a sami byste se toho měli vyvarovat. A jsme na konci asi, že jo? Můžu se zeptat jenom, jak jste hovořil o té intonaci? Já bych si chtěl zeptat, jak to třeba děláte s těmi experty, které máte v tom studiu, jsou třeba hokejisti, teď jdou do toho studia, jestli taky jako prochází nějaký tímto cvičením? Minimálně. No ne, my jim vysvětlíme, u nich je důležité vysvětlit jim, a tady to řeknu opravdu, přestože to nemá s divadlem ani filmem nic společného, vysvětlit jim jejich roli. Oni mají určitou roli v tom programu. Říká se tomu dělený komentář, když se teda komentuje, a role experta ve studiu je ještě trošku něco jiného. Když to mému teda komentování, ten příklad, tak expert vlastně je součástí děleného komentáře. Komentátor, expert. V Americe se tomu říká play by play, tedy ten, kdo vlastně popisuje ten zápas, situace za situací, play by play. A ten druhý je analyze, tedy dělá analýzu, anebo color commentator, tedy dodává tomu určitý vtip, lehkost. My to říkáme, že tam hláškaří, teda byl ten Mike Lang, byl typický, ten furt vymýšlel nějaké koniny, tím aby pobavil ty diváky. Takže tyhle ty dvě polohy vlastně by měl splnit ten komentátor expert u nás. A my mu neříkáme, máš mluvit tak a tak, on by měl mluvit přirozeně a většinou přirozeně i mluví. Tam je výhoda, že oni třeba nejsou tlačení zatím, nejsou tlačení ke spisovnému projevu, což jim pomáhá. U nás je důležitější to, co řekne, než jak to řekne. Samozřejmě jsou tam nějaké limity, nesmí mluvit vulgárně, třeba nesmí urážet, to máme kodex České televize na to, který si třeba dodržet. Ale u nich je to možná paradoxně trošku jednodušší než u komentátorů, kdy někteří komentátoři mají právě tu tendenci nasadit takovou tu oficiózní linku a drží se toho zuby nechty a nepůsobí to úplně přirozeně, nepůsobí to dobře. Taky se z toho špatně těží ty emoce, které k komentování sportovních událostí patří, v omezené míře, ale patří. A tam je potom trošičku s tím větší práce. Ve studiu expert
tam bych řekl, že to je úplně v pohodě, že oni mluví docela jako dobře a dokonce jo, někteří se snaží mluvit už i spisovně, ale u některých koncovek jim to zkrátka nenaskakuje, ale to si myslím, že je v toleranci, že ta obecná čeština, což je teda čeština s nespisovnými koncovkami, že je u nich zkrátka v normě, abych to tak řekl. No a teď už, olala, hodina 10 jsem tady mluvil, tak, nebo kolik, 8. Tak teď už opravdu zase mě teď zajímá, co zajímá na té profesi vás. A můžete se ptát úplně na cokoliv, když mi něco nebude úplně pochutit, tak se z toho nějak vykroutím, to je podvedu. Takže se ptejte i na to, co třeba souvisí s žurnalistikou jenom obecně, nebo co se týká žurnalistiky nejenom sportovní. Ještě bych rád zareagoval tu vaši předchozí odpověď, je tím pádem vhodné, dalo by se být vhodné při sportovním přenosu použít nějaké humorové výrazy, například po velkém hitu zametl se soupeřem. Ano, záleží na žánru. Ve zpravodajství bych to asi netoleroval, to znamená v reportáži pro zpravodajství to je, ale tam občas se slang nebo obecná čeština se objeví, expresivum nějaké, tedy neúplně, jo, že porazil soupeře, ale rozdrtil ho, jo, přes to ten svěrák, jak ho tam utahujete toho soupeře, a nebo ten příklad, jak jste uvedl. Takže tam ta tolerance a ve sportovní žurnalistice se zvlášť určitá je. A teď bychom museli slovo od slova vybírat tohle ještě, a záleží na tom, jak to slovo už zdomácnilo v tom slangu nebo v tom sportovním slovníku, tohle ještě je v pořádku, tohle už si myslím, že není úplně vhodné. To je třeba slovo blafák, jako taky prošlo svým vývojem a dneska se používá skoro už téměř na úrovni spisovné češtiny, což je teda hodně divné, ale je to tak. Tak, ptejte se dál. Ano? Ne, kudně se ptejte, mě to Já bych chtěl zeptat, no takhle, ono svých otázek, ale ta jedna se mě napadá, když třeba se budeme bavit o mistrovství světa nebo obecně vašemu vztahu k národnímu týmu a teď vy jste v tom v nějakém stavu s nimi hráči. Mě by zajímalo, kde je ta hranice, protože třeba pan Bosák, tak ten mi tam rozhodl říkal, že nikdy se s těma fotbalistama jakoby nebaví, snaží se udržet nějakou jako vyloženě tu hranu. A vy na mě působíte, jako, že se s ním jednáte, je dokonce jste to několik rozhovorek i řekl, tak kde je ta hranice a jak se dá předejít k tomu, abyste třeba tomu hráči já jasně, velmi dobrá otázka. Máte pravdu, tomhle tom se trošku lišíme, ale je to tak, že Míra Bosák není to úplně tak, že by se nebavil s hráči. Spíš ten odstup si od nich drží větší. Po mém soudu to není ten problém. Já s tím týmem klidně letím na turnaj, klidně si tam můžu bavit s těmi hráči, já to dokonce využívám spíš k tomu, abych se zeptal, hele, tu hokejku ty máš nějakou novou, že jo? No mám, to je prostě hokejka krásný 7000 a už jsem jich 10 zlomil, no, tak to asi mají v klubu radost, že jo? No, tak jako, musel si na to připlácet a už máte zajímavou informaci, kterou, když se s tím hráčem nebudete bavit, tak vlastně to nezískáte od něj tu informaci. On k vám musí mít nějakou důvěru. Já se dozvím kolikrát věcí, které ani se nedají v tom komentáři použít, ani bych je nechtěl použít, protože i nějaká hranice, řekněme, soukromí, které třeba respektovat. Ale zase na druhou stranu mě pak to pomůže v tom, že neřeknu něco, co by mohlo být vlastně v té komunitě nebo dokonce kolem toho hráče vnímáno jako něco nevhodného. Jo, dejme tomu, že bych řekl, jo, tatínek z ní má asi radost, dal tady 3 góly, jo, a ten táta mu před týdnem zemřel. Takže to jsou někdy věci, které jsou jako dobré vidět. Takže já jsem pro kontakt s hráči už proto, abych si ověřoval některé věci, protože ne všechno, co se napíše, co najdete na internetu, je úplně přesně tak, jak to doopravdy bylo. Nebo ten hráč na to má jiný pohled, já můžu říct, klub to vidí takhle, hráč to vidí takhle. A je to v pořádku. Takže já jsem pro kontakt s hráči, ta hranice je jinde. Já prostě nesmím, jakoby, v tom současném týmu, nebo v tom současné generaci, těch jako kamarádů fakt jako vlastně nemám. To se spíš týká mých vrstevníků, kteří už to mají dávno až na Jagra za sebou. Takže řekl bych, že tam ten odstup je, ale mě to pomáhá ten kontakt s těmi hráči, protože mě se pak líp komentují, víc o nich vím. Vím třeba, že tady třeba jo, on má
jo, teďka tři dny měl prostě teplotu, tak já to vím a prostě k té informace se dostanu a vím přímo subjektivně, jak ten hráč to cítí, nebo vím, že má tu sezonu ten a ten problém, jo, a máte potom trošičku ten komentář je potom přesnější, jo, nemusím tolik fabulovat, nemusím si tolik vymýšlet, nemusím tolik spekulovat, ale já to vím, že to tak je. A ten odstup se dá držet i za těchto okolností, tvrdím, protože stejně tak to je kdekoliv jinde na světě, ty kolikrát v Severní Americe vlastně ten tým profesionální si sebou vozí ty novináře, normálně všude. Oni spolu létají prostě letadlem společným, jo, já nevím, co jaký New York Knicks, basketbal, si ty mají dokonce snad dvě letadla, druhý mají pro média, jako, nebo možná to mají v jednom, já teďka nevím, ale tam to mají hodně jako luxusní. A tam je to jasně daný, v zadní části letadla jsou novináři, tak já si vždycky sedám úplně na poslední sedačku, že jo, na tom letadle. A v přední části je ten tým, jsou situace, kde se potkají, a pak jsou situace, které patří jenom tomu týmu. A to já plně respektuju, já se netlačím nikam do kabiny, nebo do toho, nebo do týmu, abych si to... A když něco potřebuju, tak přesně tím způsobem, jak si myslím, že to nepřekročí tu hranici, tak to prostě získám a zjistím. A pak si myslím, že stranic těch hráčů je trošku blbost, že vás to jakoby dostane od některých informací, které jsou docela i důležitý někde. Vy jste se chtěli něco zeptat? Jo, když se připravujete na živé přenosy nebo na komentování, jaké jsou vaše zdroje, z čeho čerpáte? Ta situace se právě za těch 30 skoro let dramaticky změnila, protože kdysi dávno to byly jenom časopisy, noviny a ten kontakt s hráči, takže já jsem hodně se snažil o ten kontakt s hráči, protože to bylo přesnější než právě novinové články nebo články v časopisech. A o cizích hráčích jsme toho měli opravdu hodně málo. Dneska na internetu si můžete vygooglovat podrobnosti k hráčům korejské reprezentace hokejové. Pokud teda umíte korejské znaky, tak se i něco dozvíte, já teda korejsky neumím, ale naštěstí třeba, když jsem komentoval třeba zápas s Koreou na olympijských hrách před rokem v Pyeongchangu, tak naštěstí předtím se hrál přípravný zápas v Soulu, kam jsem si teda zajel z toho Pyeongchangu, a bylo to v hale, kde vlastně hraje klub, který koučuje a manažera tam dělá Patrik Martinez, ten řekl všechny podstatné věci o těch hráčích, takže já jsem byl výborně připravený. Takže pro mě ten kontakt přímo je pořád jakoby nejlepší zdroj, nejpřesnější zdroj, plus teda samozřejmě dneska opravdu na internetu získáte informace od statistik až po zajímavosti o každém hráči, jenom je potřeba věnovat tomu ten čas, který si to nárokuje. Toho času je většinou poměrně hodně a je trošku nesmysl představovat si, že když máte nějaký zápas, že se připravujete jenom na ten zápas. Ne, vy se musíte připravovat dlouhodobě a z té dlouhodobé přípravy potom vytěžíte něco na ten konkrétní zápas. Asi tohle bych měl k tomu ještě jednou říct. Dáma má přednost. Já se vrátím trošku k té emoční stránce a taká jako osobnější otázka. Vlastně nějak zasáhlo ta emoční stránce. Ne, to ne, a mě spíš jenom jste jeden z těch komentátorů, který působí na mě víc emočně. Já třeba dost často koukám na Tour de France, tam ty emoce prakticky nejsou, nebo jsou minimální. No, protože 6 hodin závodu emoce, to je... No, právě, ale mě zajímá, jakým okamžiku pro vás bylo nejtěžší ty emoce nějak udržet, už to byla výhra, nebo nějaký chaos, nebo něco, za nějak celou dobu. A jestli právě díky tomu osobnímu kontaktu není třeba těžší, když se právě na ledě něco stane, a hráč se prostě nezvedá, jestli není těžký v tu chvíli prostě nějak se sumírovat emoce a popisovat spíš tu situaci, než to, že o toho člověka máte tak nějaký strach nebo něco. Já jsem věkem se to lepší, mimochodem ten vztah, ten poměr emocí. Já jsem vlastně léty vytvořil takovou teorii kontrolovaných emocí. Takže dneska to vypadá tak, že já sice řvu gól, ale v podstatě se dívám přitom do přípravy, koukám se, co budu říkat dál, nebo co ten hráč, který ten gól dal, co zajímavého k němu mám. Tam je heslovitě něco, prostě co vyhodnotím hned, jestli se to dá použít, nebo jestli použiju něco jiného, nebo řeknu něco, co mě napadne. Málo kdy u toho dělám něco jiného, zrovna u toho výjimečného případu, který se stal před 2 lety v Paříži,
No, tak tam zrovna byl kolega z webových stránek, který to vlastně natočil, kde jsem vlastně tam měl ten problém s těmi kabely. Nejslavnější video vůbec v historii webových stránek České televize. Nic kliků. To byla děsivá náhoda a musím vám říct, že tohle to se stalo opravdu jenom v tomhletom zápase, že to za posledních 10 let nenajdu jiné utkání, kde bych bouchal do stolu rukama, jo. Takže ono to vypadá, jako, že to takhle je vždycky, ale není to tak. A bylo to dané tím, že ten zápas vlastně jsme prohrávali 3-0 a otáčeli jsme ho až na vítězný 4-3. A to se stalo naposledy na mistrovství světa v roce 1970. Ne, to se stalo 2-15 v Minsku, ale s Francií v nedůležitém zápase a nebo v on to byl důležitý zápas, ale prostě zkrátka tam to dopadlo tak nějak jako podle očekávání, ale stalo se to naposledy proti Finům v roce 78. No i kdyby, tak prostě to byl druhý takový případ za posledních, já nevím kolik, 30 let, nebo skoro 40 let a opravdu naprosto mimořádný moment. Takže zrovna v tu chvíli tam prostě přišel ten Petr Paseka s tím, s tou kamerkou, zrovna v tu chvíli to prostě se stalo, takže to bylo tak. Ale já jinak jsem jako opravdu si s tomu sestavil takovou teorii kontrolovaných emocí, že vlastně ty emoce to ke sportu patří, mají být pod kontrolou už kvůli hlasivkám. Já dvakrát, třikrát do roka velice trpím s hlasivkami, protože tím, jak mluvím trošičku rychlejší kadencí, to jsme kdysi i měřili. Já tu kadenci mám fakt za minutu, asi já nevím, kolik 80 slov, to je hrozně moc. Když teda dělám ten popis té hry, tak to mám jako asi trošičku jako rychlejší. Je to daný asi i tím, že jsem vytrénovaný z toho hokeje, který je nejrychlejší z těch kolektivních her. Tak vlastně ty emoce do toho tak nějak přirozeně jako padají, zase se zvedají, snižují. Takže tak to je. No. U tohle sportu je to celkem takový jako přirozený, ale samozřejmě jsou sporty potom, kde ten emoční náboj je slabší. Jsou to sporty hodně lineární, právě jako je Tour de France, jo, od startu do cíle, kde ten moment vlastně toho rozhodnutí je až někde před tím cílem, většinou někde v tom závěru, ale ty první 3-4 hodiny se tam vlastně toho až tak moc důležitého neděje, většinou. Přesto obdivuju komentátory, třeba u biatlonu, kde, ne teda bohužel teda u nás, ale kde opravdu ten závod není tak dlouhý, a oni, ale je dlouhý, z hlediska jako dílky třeba vydržet 40 minut hodně nahoře, emočně je dost těžký, a oni to přesto jako dokážou, že vlastně tam se skutečně odehrává drama v každém okamžiku toho závodu, a proto je ten biatlon tak populární, ne? A ty zvraty jsou tam skoro neustále, buď hrozí ten zvrat, nebo se skutečně stane dokonce. A tam že emoce vlastně má dát najevo, že se děje něco mimořádného. Je nesmysl přezvat ten přenos jenom proto, že teda já tomu dám emoce a budu ty diváky bavit, to je pitomost. Emoce má prostě odlišit výrazný moment od momentu, který tak zásadní pro ten vývoj není. V biatlonu těch momentů je strašně moc a hlavně to napětí tam pořád je přítomné, takže tam jakoby ta emoční stránka toho komentáře je hrozně zajímavá, že by vlastně měla, a kolikrát i je, hodně výrazná od začátku do konce. A vy se zeptala na to, kdy emočně jsem to nezvládl. Stalo se mi jednou, už je to hodně dávno, v roce 95 ve Švédsku, bylo mistrovství světa, hráli jsme s Finskem semifinále. Finové tehdy měli úžasnou sestavu, taky to mistrovství poprvé vyhráli. A my jsme s nimi hráli semifinále a na konci první třetiny prohrávali jsme, myslím, 1-0 nebo 2-0. A dostali jsme se po takovém sporném faulu do oslabení ve 3-5, ty Finové to využili a bylo prakticky po zápase. A já si pamatuju, že jsem vzal ty sluchátka a takhle jsem je mrštěl pod sebe v tom Globenu. A pode mnou seděl finský komentátor. To, ale takový starší pán se otočil, tak jako neřekni, otočil, on komentoval, tak se otočil, takhle to. Já jsem si pak, to byla půl minuta do konce. A komentoval v tu chvíli kolega. To jsme ještě neměli dělený komentář, měli jsme rovnocenný komentář, jedna jako dva komentátoři. A komentoval Jirka Lípa v tu chvíli, já jsem si pro ty sluchátka pak došel, říkal sorry, prostě about my emotions a to prostě. A on neřekl nic. Pak jsme se skamarádili, už bohužel, já myslím, ještě žije, už měl svoje léta, končil v Turíně 2-6 a
se mi to potom nikdy nestalo, prostě to se, jednou se to musíte vyzkoušet a zjistíte, že to není úplně, není úplně dobrý, no. Takže od té doby už jsem to nikdy neudělal, měl jsem předtím i potom, spíš teda potom, některé momenty, které bych třeba dneska se snažil jakoby líp udělat, líp to třeba, líp to pojmout, ale výhoda i nevýhoda přímého přenosu je v tom, že to zkrátka je teď hned musíte na to zareagovat a už to nikdy nedá vzít zpátky. Je to součást, jakoby některý případek součást té historie toho okamžiku, že ten komentář je zrovna takovýhle. Takže ať v dobrém nebo ve špatném, zkrátka to tam zůstane na věky. Tak nemůžete říct, pardon, já včera jsem se trošku tady, to už prostě nikdo, to už nemá smysl. Vy jste se chtěl zeptat? Vy jste to teda nakousl předtím, ale jak se připravujete třeba hlasově nebo jak se prostě třeba, když je v areji třeba větší zima, nebo tam, kde komentujete, když jestli je tam zima, a jak to působí na vaše hlasivky a jak se na to připravujete? Zima mi nevadí, ale já mám problém se suchým vzduchem. Když je moc suchý vzduch, tak mě to na ty hlasivky nedělá dobře. A teď se mi stalo zrovna, a tam bohužel se to opakuje, že strašně suchý vzduch je v Moskvě obecně. A v Českém domě, kde bydlíme, taky. A tam mi ten hlas jakoby odchází. Takže to pak... Já jsem v podstatě, teďka jsem tam byl naposledy, tak zrovna mě postihla ta taková určitá hlasivková krize. Ono taky tu minulou sezonu, já jsem komentoval 70 zápasů, což je opravdu hodně, většinou je to tak kolem 50, a tím, jak tam byla olympiáda a ještě další jako věci, tak jsem toho měl vlastně rekordně moc. A to je jenom komentování, to jsou ještě další věci k tomu, dělám ten studiový program, k tomu uvádím. Jako tam je celá řada dalších jakoby věcí, kde ty hlasivky, když tolik netrpí, tak přece jenom se s nima nějak nakládá. A tam potom jsem zjistil, že mi dobře dělá na to ne čaj, ale horká voda. Takže já vždycky chodím do toho vědeckého střediska, tam si z té čajové konvice, teda z té konvice s horkou vodou na čaj, si natočím kalímek prostě horký vody a piju to během toho přenosu a pomáhá mi to udržet ty hlasivky, aspoň že neprasknou, že to prostě ještě se to dá jakž takž, i když je to znát, je to prostě slyšet, tak se to dá nějak dokumentovat. Ale to je individuální. Výborná je Vincentka na to, syrový žloutek, vynikající, nebo vůbec syrové vajíčko, to jsem teda nikdy nepraktikoval, bez cukru teda, s cukrem jo, ale jsou různé techniky, i jak ten hlas šetřit. Jeden muzikálový herec mi vysvětloval, že musím tu techniku toho, když teda ty hlasivky hodně namáhám, při nějakém, jako, když teda zakřičím něco, že musím vlastně to říct hlavou a ne těma mluvidlama, ne tím, což teda jsem se nenaučil teď. Nevím, jak se to přesně, jak to rezonuje, prostě jsem se to nenaučil ještě. Tak, kdo dál? Já bych se zeptal ještě... Vím o vás tam vzadu, jo? Ano, teď vím. No. Tady navážu na kolegu, jak říkal, že se dozvíte nějaké informace třeba v letadle. Mě by zajímalo, jaké informace jste se třeba dozvěděl po Nagano, protože ten let byl docela hodně jako spekulární. Jestli jste se tam třeba něco dozvěděl. Je to přesně ten typ situace, kdy v tom letadle, já jsem si zase set jako vždycky úplně dozadu, na poslední, nebo ne, vlastně byly nějaký bágly, na předposlední sedačku. Přede mnou seděla dvojice Patera Procházka a jediný, co jsem se dozvěděl, o čeho jsem se i aktivně účastnil, že když Pavel Patera usnul, otevřenou pusou, tak jsme mu tý pusy dali kávovou lžičku. To bylo jediný, co jako jsem tam. Pak jsme samozřejmě s kameramanem Láďou Taxem, který tam měl kameru, měli jsme, jako tenkrát ještě nebylo, dneska by nás už tam ani moc nás kameru nepustili, ale samozřejmě jsme natáčeli ty věci, které se natáčeli dali, to znamená, tam byl Martin Ručinský s tátou, což z okolností jsou oba dva, nechci říct moji kamarádi, ale tak jako, co máme trošku blížší vztah, hráli spolu šachy, tak jsme si jako natočili, pak tam některý hráči četli noviny, to jsme si natočili.
natočili jsme si teda i toho Pavla Pateru. A to jsme, nevím, jestli jsme to vůbec někdy použili. Jo, to jsem viděl ten záběr. No, možná jo, po letech. My jsme pak po letech použili toho Dominika Haška jako poprýho tlačí na tom vozejku na letišti, kde chtěl projet tím rentgenem. Nebo vlastně prostrčil vlajku a chtěl projet tou kontrolou. Ale zpátky do toho letadla, takže tam jsme v ten moment, kdy jsme si natočili těch asi 6-7 záběrů, jsme tu kameru vyhrali a už jsme ji nezapli až teprve těsně před přistáním. Ale je potřeba říct, že to hlavní, na co se asi ptáte, se odhrávalo v prezidentském salonu, který je úplně na opačné straně toho letadla, je vpředu. Tam já jsem nebyl ani sekundu. Ta oslava, to je věc toho týmu. Já se do toho, já kdybych tam asi přišel, tak mě asi nevyhodili, ale já se do toho prostě nechci plést. To není, já jsem tam nic nevyhrál, to vyhrál ten tým, ti kluci, trenéři, ty jedz to oslavy, ať se necítí, kdyby jeden z deseti se tam cítil blbě kvůli tomu, že tam je někdo další, tak by to bylo špatně. Ani kdyby mě tam pozvali, tak bych tam asi nešel. Prostě to nepatří, já jsem tam jako žurnalista, tam to nepatří jako do mojí motivace tam jako bejt a dělat, jaký jsem s nima kamarád. To prostě ne. Takže já jsem se tam nedozvěděl nic, než to, co vždycky někdo přišel a říkal, Sláva, ale úplně upilej, nebo prostě jsme tam točí se tam na stole, nebo to není zvyklý na alkohol. Nebo vždycky někdo, takže to, co tam někdo vždycky přines, nebo co spíš později jsem se dozvídal potom, co se tam dělo, ale je to pro mě v podstatě nepoužitelný, nebo tak jako, je to pro mě nevýznamný, protože to, co bylo zajímavé, bylo potom spíš potom přistání. To bylo zajímavé a tam jsme byli už i v autobuse s těma hráčima, takže to bylo jako zajímavé, co se dělo tam. Nic dramatickým, aby spíš to byl jako údiv, úžas nad tím, co jako se děje kolem toho autobusu a v celé Praze a v celé republice vlastně. Takže to spíš bylo jako takový jako jiný typ pocitu. Tam přišel karta, to bylo ještě na cestě z Nagano do Tokia, od půlnoci byl odjezd, 3 autobusů, v jednom byli hráči, ve druhém byli rodinní příslušníci a ve třetím už nevím, kdo byl, tam byl ten zbytek asi ty, co jeli taky, že tam nás bylo víc. A byl tam, vím, že tam s náma jel štáb kanadské televize TSN a ten reportér spolu s náma měl to povolení, že jel s tím autobusem tou Prahou a byl tam z Tamějského náměstí. A ten reportér na to koukal úplně jak na... Ten úplně nevěřil, že tohle to možný. Já jsem pak viděl, když Kanada vyhrála olympiádu do Vancouveru, viděl jsem, jak slaví Kanaděni, a to bylo teda taky velký. Tam jezdili nahatý holky na motorce, to jsem v životě neviděl. Uprostřed Vancouveru, takovýhle prostě věci, nebo ty, no, jako opravdu úžasný. Ale přece jenom, tohle bylo jako ještě krát 10. To, co se dělo kolem toho autobusu, to jsem fakt v životě neviděl. Tam se jste si chtěli, co je to? Jo, já jsem se chtěl zeptat na to Nagano, že jak to prožíval, jak to prostě Hašek vychytal a nebyl vědecky zklamaný z toho, že jsme nevěděl. Tehdy jsem prožíval jako hodně silně, protože my jsme si od toho turnaje neslibovali tak úplně tenhle výsledek. Ale spíš tam bylo takové to očekávání, že to bude nejlepší hokej, jaký se kdy hrál, protože nejlepší hráči se poprvé setkali. Poprvé v historii hráli někde na neutrální půdě, nebyl to kanadský pohár, jo? Do té doby se hrál kanadský pohár, kde byly ty nejlepší. Takže to bylo v Kanadě, bylo to úplně jakoby na uším kluziště, že bylo to trošičku jiný podmínkama, tady to měli všichni stejný, všichni tam přijeli ve stejnou dobu, všichni měli stejný čas na trénink, byly přesně 3 tréninky před začátkem, nikdo neměl víc, jo? My jsme teďka ty hráči z NHL. A když jsem to viděl na tom prvním našem tréninku, tak jsem měl fakt obavy, protože ten trénink vypadal úplně příšerně. To se zdálo, že to je úplně hrozný. Viděl jsem první kanadský trénink, ten byl úžasný, v tempu, to všechno, jako fakt, jako... Bylo to úplně obrácené, než to potom bylo na tom ledě, kde my jsme sice nezačali nějak posilnivě, ale hráli jsme velmi dobře zodpovědně ten první zápas a pak se to postupně jakoby směřovalo, nabalovalo a to jsem tenkrát jenom tušil. Nějaké informace jsem měl, protože tenkrát už jsme psali s Dominikem Haškem knížku, ale tušil jsem jenom, jak silný ten tým je zevnitř a jak vlastně ta směs těch motivací, jak tam působí vlastně velmi dobře, jo, že některý hráči prostě se chtěli vyrovnat těm Kanaďanům nebo těm Američanům, některý hráči jim chtěli ukázat, že jsou lepší, jo, ale zároveň tam byla i
velká obava. Já tvrdím, že strach byl hrozně silný hnací moment tohohle týmu. Po tom světovém poháru, který dva roky předtím dopadl úplně katastrofálně, tak ten byl taky jako hrozně důležitá motivační složka toho mužstva. No a pak tam byly silní individuální výkony a ten nejsilnější, který předvedl právě Dominik Hašek. To byl možná největší podíl jednotlivce na kolektivní vítězství vůbec v historii ledního hokeje. A nejenom teda na ledě, ale i v kabině, je třeba říct. No a tím, jak vlastně jsem se na to 4 roky připravoval, já jsem si tehdy ještě neměl počítač, tehdy jsem začínal s počítačem. Do Nagana jsem si vzal svůj první počítač, vůbec jsem nevěděl, jak to funguje, zapnul jsem to, vůbec jsem nevěděl, kam psát, pokud jsem otvíral nějaký složky a nevěděl jsem vůbec, to bylo. Takže jsem ten počítač jako v podstatě nepoužil, ale měl jsem ještě takový sešit, ještě jsem se psal do sešitu tu dlouhodobou přípravu a ten sešit jsem nazval 1994 až 98, což byly 4 roky, kdy jsem věděl, že tam budou hrát nejlepší hráči, takže jsem to všechno směřoval vlastně k tomu nagranu, takže já jsem měl takový velký očekávání od toho turnaje, od toho hokeje, to, ale neměl jsem nějaký očekávání od toho, že tam bude nějaký super výsledek pro nás. To vlastně se stalo ještě poslední 4-5-6 dní od toho čtvrtfinále dál, kdy bylo vidět, že ten tým na to opravdu má, že má jako momentální výkonnost takovou, že by to mohlo třeba i být. A ono to opravdu potom jako vyšlo. No a to, co se bylo jako předtím, potom, to opravdu i během toho vlastně bylo takový jako, dneska mi to připadá, když jsem to neprožil, jestli mi to zdálo jenom, takový sen. Když jsem se ptal na grecky, jak to prožíval, nevím jak po zápase jsme s ním nemluvili, ale já jsem si dělal interview den před zápasem, dokonce to bylo rozhovor jeden na jednoho, což se tam nestávalo moc často, že jsem byl sám, u toho nebyl to sdílený rozhovor, většinou těch mikrofonů tam je jako milion. A stalo se nám to, že my jsme jeli na ten trénink Kanady před tím semifinále, jeli jsme v autě, v Japonsku se jezdí vlevo, takže jsme zastavili na semaforech, zahýbali jsme doprava a na tom přechodu, kam jsme zahýbali, stál grecky s nějakým ještě dalším hráčem. Já jsem to koukal a říkám, měl ten baret červený, jak mi tenkrát měli v té hlavě, a já říkám kameramanovi Pavlovi Křišku, já říkám, hele, tak grecky, pojďme ho vzít ještě tady předtím, než dojde na ten stadion. Ať máme jako exkluzivní rozhovor s ním. Tak jsme zahnuli doprava. A jak říkám, tam se jezdí vlevo, takže jsme museli udělat vlastně obrat, U-turn, jsme museli udělat jakoby otočku. Takže jsme tam dělali takový dost riskantní jako manévr, v podstatě jsme ho ohrozili dvakrát na tom přechodu. Zastavili jsme, ona nás tak jako koukal, jestli nejsme nějaký únosci nebo něco. Já jsem už měl připravený okýnko dole a říkám mu, Mr. Grecky, we'd like to interview to Mickey, jestli tady někdy bychom to mohli. A on říkal, no tak jako dobrý, jako já jsem Česká televize, pochopil, že asi před tím zápasem, že říkal, dobrý, po zápase, teda po tréninku můžeme udělat jako rozhovor. Tady ne. A já jsem říkal, teda OK, tak jsem to bral, jak jsme domluvený. A Michal Rusík seděl vlastně na zadním sedadle, já jsem seděl vpředu na místě spolujezdce a on seděl za mnou. A on ještě řekl tomu Pavlovi Křížkovi, který řídil to auto, tomu kameramanovi, ten udělal ještě jakoby, že popojel ještě asi o metr. A ten Michal Lusík ze vzdálenosti asi 30 cm na toho greckého foťáku dělal thank you. Takže jsme ho měli dobře připravenýho na ten rozhovor. A pak teda oni netrénovali nakonec. Nakonec nešli, ale šlo asi 5 hráčů, šlo právě do té mixzóny. A ten grecký se k nám opravdu potom přihlásil a byl to takový rozhovor, že jsem měl pocit, po první otázce, že už chce jakoby, že odpověděl a nakročil, jako že už jde pryč. Tak jsem ještě dal rychle druhou otázku, odpověděl, nakročil, že už jde pryč. Po třetí otázku zase to samý, takže jsem dal asi 5 otázek, ale pokaždé jsem měl pocit, že už to chce mít zase, což byla zjevně pravda, on byl jako dost na tom zkušený, že ty rozhovory nechtěl jako moc protahovat, že těch rozhovorů samozřejmě dával tam milion. Ale natočili jsme ho, máme ho a vím, že se trošku obával toho zápasu a že mi říkali i komentátoři kanadský a americký, kteří vlastně tam komentovali, takže mi říkali, že mají z Haška dost velký jako respekt, že se toho trošku bojí.
nemají problém s těma ostatníma hráčima, že Jágr, že dobrý, že to se nějak řeší, ale z toho Haška, že to je jako velký strach. Dobře, ano? Když jsme jsou nějaký zahraniční turnaj, tak kolika člena delegace nebo kolik vlastně lidí se to, že do toho zapojeno vlastně vyráží? Jako z České televize? U nás? Tři většinou. Takhle, na hokej tři. Komentátor, expert, kameraman. Jezdívali jsme i dva s kamerou. Jsme měli kameru učenou. A expert natáčel ty rozhovory, kdy já jsem ved. A nebo jsme i stand-upy dělali s tím, ale to se neosvědčilo úplně. Ale přes tím pádem jsme potom, protože to bylo samozřejmě z finančních důvodů, jsme šetřili, ale přesvědčili jsme potom, a máme to i ve smlouvě, že vlastně s národním týmem jezdí dva lidi, kteří nám vlastně nám zaplatí letenku a myslím, že i ubytování. A třetího si platíme teda sami, takže to je dobře ošetřený. A jsou ale různý situace, no. Samozřejmě na velký turné se jezdí daleko širší, když tu potom vysíláme s nějakým programem, studio na místě a tak. To je úplně jiná armáda lidí, to je to policie. Takže třeba jaká je prostě třeba Kanada Cup, tak to bylo zase... Tři. Se podle vás dneska v žurnalistice, když psané umluvené, velice žádaným zbožím, a třeba potom taková poptávka nebyla. Já třeba osobně to vnímám u božích statistik. Určitě. Statistiky, ale je to jenom jedna z částí toho, co můžete do toho přenosu dát. Nemám rád takové ty statistiky, jenom že, nebo takové ty údaje, když řeknete, tady to je hráč Karel Novák a měří 155 cm a váží 83, když to nebylo, bylo zajímavý, měří 183 cm a váží 83 kg. Proč to tam jako je v tom komentáři? Ale když řeknete, měří 183 cm, a když mu bylo 15, měřil 150 cm, tak to je už zajímavé. Vždycky je důležité dát to do nějakých zajímavých souvislostí, ty čísla. Takže já tomu říkám výklad statistik. To je to nejzajímavější, co se statistikami můžete udělat. Když řeknete, ten hráč dal v této sezóně, jo, u gólu, když dá gól, řeknete, ano, dal 15. gól v sezóně. Ale když řeknete jen tak, detail na toho hráče, nevím, chcete mluvit, řeknete, dal 15 gólů v sezóně, tak to není nic. A když řeknete, dal 15 gólů v sezóně, a v té minulý dal 4, v té předminulý 3 a v té předminulý 0, tak to je něco, jako co, to je zajímavé. Jo, takže výklad statistik je to zajímavé. A poptávka je obecně po informacích, ale po informacích, které mohou ten přínos obohatit a jsou věrohodné. Potom bude poptávka vždycky, to je princip žurnalistiky. Takhle zajímavost je vůzovka derby, když to křežím, které ale jako samozřejmě pravdivé. Taky, samozřejmě. Taky. Nejenom to, ale někdy tam musí jenom drby a prostě tak... Já třeba chodím na tréninky toho týmu, hrozně rád. Dřív jsem chodíval i na cizí týmy, když jsem to stíhal ještě. Dneska už toho programu je tolik, že to vlastně s tím saním scénáře a přípravu dám těžko dohromady. Ale pamatuju, když jsem začínal, tak a ještě jsme jezdívali komentovat duálně, to znamená Čech a Slovák, to jste nezažili vlastně. Se komentovalo 10 minut třetiny Čech, 10 minut Slovák. Kdyby se stalo, já nevím co, v té druhé části, já jsem tu měl skvělou jako informaci, tak jste se nemohl zapojit. Bylo jako přísně rozdělený. A ty slovenští kolegové, když jsme tam byli spolu někde, jsme byli třeba na olympiádě s kolegou prostě v roce 92 v Trevale, což je nejkrásnější lyžařský areál v Evropě, a ten Jan Lacko byl zmíně nemocný. Já jsem chodil na všechny tréninky, ona to bylo blbý, jak chodil taky. Tam byly nádherný lyžařský terény. Ani metr jsme nejeli na lyži. Protože prostě já jsem furt říkal, hele, zítra trénuje ta Francie, my s ní hrajeme, já bych se na to chtěli podívat. Jaj, no tak dobré, no. Ale tenkrát to nebylo úplně jako zvykem. A mě to hrozně bavilo, jsem se koukal, jak ty hráči mají udělaný hokejky třeba, jo, který hráč má něco na výstroji divného nebo to. Pak jsem to třeba nepoužil, nebo jsem to použil za dva roky třeba, protože jsme s tou Francií třeba hráli později, někdy ještě. To je další věc, že z té přípravy použijete strašně málo, někdy třeba jen 5% z toho. Ale to, co nepoužijete, se hodí na, někdy hodí na příště. Někdy ne, někdy to je časově omezená informace a hodíte ji prostě do koše a už se nikdy nedostanete. Ale je nesmysl se přetlouct ten přenos jenom informacemi. Ono, já říkám, že když ta hra je dostatečně zábavná, že ten komentátor by měl vlastně jako rozhodčí se držet trošku stranou, měl by poskytnout takovou tu službu, ten servis. To znamená, jo, je to dramatický, tak tomu dám dramatický komentář, bude to mít náboj.
ale nemusím tak úplně odbíhat od toho děje. Obráceně, když ten zápas je nezáživný, když vlastně je to prostě nuda, tak nejhorší, co ten komentátor může říct, je, to je ale nuda. Ne, ten komentátor nebude lakovat, že to je super zápas, když to není. Ale může prostě odvést pozornost a víc použít tu přípravu a říct, tady ten hráč sbírá motýly a má modrýho papíry a prostě a to je úžasná věc prostě mezi sběrateli motýlů. A najednou ten divák získá to trošku jiný náhled a baví se trošku něčím jiným než tou hrou. Takže to je jako asi i smysl někdy té přípravy, že protože ten přenos se neukončí tím, že ten zápas vypadá blbě. To nikdo neudělá. To se musí dovysílat. Tady se někdo hlásil? Ne, to bylo jenom škrabání. Ano? Vy jste před začátkem této sezóny kritizoval vlastně rozdělení vysílacího plánu České televize po hokeju přenosu České televize a UTV Sport, TV Sport. Tak jak to vidíte? Myslíte, co, že to dělají dobře? Že tam máš tam nějaké chyby? Já nevím, protože já UTV TV nemám. Takže já jsem viděl kousíček toho prvního přenosu a vím ale, kdo tam je, vím, kdo to tam dělá a věřím tomu, že to dělají dobře. Ale úplně přesně jako analýzu z toho nedělám, že to nemám ani čas sledovat, takže nevím. A já jsem nekritizoval, já jsem říkal jenom, že to není úplně, to se nedá kritizovat, to je prostě fakt, s kterým se musíte jako vyrovnat. Problém je spíš, že to je otázka, jestli to pomůže tolik té lize. Finančně to asi pomůže, protože inkasuje od dvou televizí, ale z hlediska té prezentace si nejsem úplně jistý. No ale zatím to funguje, takže já s tím nemám až takový problém. A ještě vy, poslední. Já poslední, co si dovolím. Vy taky komentujete pátkařské sporty, konkrétně softball. Ano. Chci se zeptat, jak to vidíte třeba s větším počtem softballových zápasů třeba v rámci extraligy. Já jsem z Ledenic, tak čekám, když třeba přijde, která má takhle. Česká televize se vlastně má postarat skoro o všechny sporty, ale my musíme vybrat takový program, který bude zajímat, řekněme, aspoň část, jenom softballového nebo baseballového, ale aspoň část toho publika obecného, řekněme. A to ligové zápasy zatím určitě nejsou. Jo? My jsme tak na hraně, živý sport by měl přitáhnout minimálně průměr 20 000 diváků, minimálně. A to máme u míčových her typu florbal, basketbal a tak dále, ale u pátkovacích her to není. Tam jsme s těmi 20 tisíci jsme zhruba lehce nad 20 jsme měli sledovanost reprezentace při tom turnaji, co tady byl loni v září. A to je to, co my jako můžeme udělat. Jo? To je to, co my máme nabídnout. To nejlepší z toho sportu, co se u nás dá vidět. Většinou je to teda mistrovství světa nebo Evropy nebo něco takového. A to jde. Ale ligové zápasy se obávám, že zatím na to nejsou. Já vám musím říct jenom, že ono to je dvojsečná zbraň, někdy tou přehnanou prezentací může tomu sportu spíš ublížit, než to. Už máme tak jako čas. Vy máte něco dalšího teďka, ne? Trošku jako byste potřebovali dát taky. Děkuji vám za pozornost, děkuji vám za dotazy, mě vždycky zajímá, co vás zajímá. Jste ve věku, kdy ta zvídavost, což je mimochodem úplně základní novinářská vlastnost, by měla začít pomaličku kulminovat. Jsem rád, že tady je pár zvídavých, hodně zvídavých jedinců. A vždycky, když končím takovou lekci, tak vždycky chci odměnit někoho, kdo projevil nejvíc zvídavosti a kdo má teda předpoklady, takový ten první nultý předpoklad pro to, aby se stal třeba někdy v budoucnu možná novinářem nebo aby měl blízko k té profesi. Dneska to mám trošku těžší. Vás dva jsem si vybral, pardon, vy tady jste mačkal, tak vás jsem vyřadil. Vás dva jsem si vybral, vy a vy. Jste byli takový nejaktivnější v pálení dotazů. Měli jste i dobré dotazy. Omlouvám se, mám spíš pánský dárek. No, když... Ne, tak já vás zapojím do toho taky. Tak vy tři. Já to ukážu, o co jde. Je to čepice z olympijské výpravy, to je poslední v Pjongčangu, takzvaná raškovka. A protože může dostat jenom jeden z vás, tak budeme muset udělat teďka takovou vědomostní krátkou soutěž. Vás tří. Takže, jo, potřebuji, aby na tom bylo trošku ticho. Takže, kdo byl Jiří Raška? Skandinávský.
Zaspala, musíte rychle reagovat. Dobře, čím se proslavil? No, vyhrál olympijské hry. Dobře. A měl zajímavý styl skákání. Hmm. Takže pice. To úplně ne. Tak momentálně máte jeden bod zpátky. Vyhrál olympijské hry, které? 1968 Brno. Výborně, dostáváte se do hry. Já měl tý více, já nemám více, ale všeho větší. 68 Grenoble. Ptát se vás, na kterém můstku to by asi bylo moc. Čím to vítězství bylo zajímavé? Že to bylo vůbec první vítězství Čechů na zimních olympijských hrách. Přesně tak. Pozor, tý, tak tady máme úplně ze zálohy, tady máme úplně novýho favorita. Tak teďka úplně poslední otázka, jo? A teď už jsou teda mezi vámi dvěma. Jo? Když teda Jiří Raška, když teda skoky na lyžích, měli jsme ještě někdy olympijského vítěze ve skocích na lyžích? Ne. Jak už já nový hlavně člověk, ale neměli, ano, tady jsme byli rychlejší. A poslední otázka rozhodující, kdo byl další olympijský vítěz na zimních hrách z Československa? To je hodně těžká otázka. To bylo hokejisti. Ne, hokejisti na tyto Finsburku nezvládli. Ne? Tak ještě vím, že ne, ale nevím, kdo to byl. Ale v podstatě jste to... Hokejisti byli až potom v Naganu jako, jako třetí. Byla třetí zlatá. A mezi tím je právě ještě jedna. Bylo to hned na těch dalších hrách. Bylo to na ledě. A nebyl to hokejistý. No je to těžký, no mám tu čepici jenom jednou, tak úplně poslední otázka. Jste opravdu jako na stejnou úplně. Zeptám se vás, tak dobře, aby to nebyly zimní olympijské hry, zeptám se vás, který český fotbalista dostal jako první zlatý míč. Bylo to hodně z historie, ale obou dolů před oběma, vlastně i před všemi. Děkuji vám za pozornost a mějte se hezky a ať se vám daří ve studiu.